Čau lidi. Tak my tady tak kempíme v kempu Moskáto. Trochu vás to provedu. Jsme kousek od moře. Jo, Henka, máme sprchy, tam je vždycky fronta večer. Tady jsou záchody, ten teďka použiju, tak to na chvilku zastavím. Záchody jsou tu klasické balkánské, papír se háže do koše, ale jinak čisté, hajzlbaby tady fungují perfektně. Tady je restaurace, kterou jsme taky využili. No, tady je vjezd do kempu. Tady už jdeme na pláž, takže je to blízko, pěkné výhledy jsou tady, typická městská pláž, za lehátka se platí 15 euro, pěkné panoramata jsou tady. Dobrý den, mám jít s tebou? Dej mi vteřinku. No, tady se koupeme.